Pro diváky, kteří přišli teď, zopakuji, co se děje. Právě se koukáme na garážové bitky, což je to spolek zápasů. Budou modré, máme nějaké zábranské. Budou červené, Mirek Menšík, váha do 91 kg. Zápas v boxu. Já si myslím, že se máme na co těšit. Borci na střed, první kolo. Tak, modrý roh. Zábranský, začal útočivě a dobrý pohyb. Uvidíme, jestli udrží takové tempo. Menší budou červeným. Tak, atakuje Zábranský. Uvidíme, jestli tohle tempo vydrží celý zápas. Každopádně. Menší už to rozkoukává, roh červený. Tak. Ta zadní je tam nebezpečná. Aha, dobře prošla přední. Hezká kombinace. Tak. Zábranský první kolo už je pohyblivější. Ale uvidíme, to říká 3 minuty, jsou to 9-minutové zápasy. Jestli tohle tempo dokáže udržet. Tak, hezký spodek. Pohyblivý je více na nohách a dobrá. A tohle tam nebylo počítání. Mirek Menšík, roh červený, Marek Závratský, roh modrý. Tak. Marek Zábranský nasadil docela frekventované tempo. A vždycky si rozbouchne přední. Nasaduje hákama, tak. A Menšík je pod palbou. Tak vyhazuje, střídá spodky, vrchy, pod. Hezky vyhazuje ruce, určitě. Tak, trošičku se dotkl brady Menšík, ale nemyslím si, že by to byl nějaký úder, který by Zábranský tak extrémně cítil. Tak a už polovuje. Ale furt je dost aktivní. Uvidíme, jestli to udrží všechny 3 kola. Tak, na nohách. Pohyb, ano. Marek Zábranský je proti Mirkovi Menšíkovi fakt hodně pohyblivější. To vidět, že je lehký na těch nohách. Není pozice, není strany.
Tak uvidíme, Marek Menšík třeba čeká na svůj moment, třeba čeká na svou chvíli. Třeba to jde takticky, snaží se Marka Zábranského vyfízovat. To uvidíme. Tak a právě končí první kolo prvního zápasu garážové bitky. Na 40 sekund. Časováč trošku zablbnul. A skončil první kolo. Každopádně tohle první kolo je stoprocentně. Tohle první kolo. Za mě určitě Marek Zábranský nebodoval. Byl aktivnější, víc trefoval. Takže si myslím, že tohle kolo je určitě jeho. Tak tady vidíme kombinace. Hodal tam místečka. Byl fakt hodně aktivní. Což sám se trochu divím, jaký tempo jako začal. Vidíme se hodně. A tady vidíme. Menšík zakopuje. Tak kombinuje háky, spotky, zvedáky. Hezké kombinace. Jestli Marek Zábranský udrží tohle tempo, tak je zápas. Asi jo. Uvidíme se před dvěma Marek Menšík. Právě sledujeme garážové bitky, zápas v boxu. Oba jsou to začátečníci, nemají za sebou hodně zápasu. Každopádně. A začíná druhé kolo. Tak, Marek Menšík už snaží se být aktivní, snaží se tlačit, ale Marek Zábranský je na nohách, není pozice, uhýbá, kontroluje to. Tak, dotkl se přední ova. Ale pozor, Marek Menšík trefil docela dobře. A dobrá, moc hezká rána. Už ten Marku Zábranskému taky trochu vidět, že to tempo taky polovil. Už není tak aktivně v tom první. Už to není rána za ránou, které tam furt posílal. A dobře trefná. Jde vidět na něm, už je taky, že zpomaluje to tempo. Už nedá takovou dynamiku těch úderů. A už to vydýchá, už se dokonce couvá dozadu. Marek Menšík je každopádně míň aktivní. A hezký úhod. Marek Zábranský určitě polobil v tempu. Sám jsem se divil, že by takový tempo udržel všechny tři kola. Každopádně si troufám, ale trefuje, Menšík trefuje. A dostal se do přestřelky. Uvidíme Zábranského, jak se rozjíždí kombinace. Hezké kombinace s fotkama. Tam se určitě nebude dost. Hýbá. Líbí se mi, jak je pohyblý Marek Zábranský. Líbí se mi, jak je lehký na nohách. Menšík posílá. Určitě se nepoštěl jakých kombinací. Vždycky, když už ten úder vyšle. Tyhle háky docela zlobí Menšíka. To je ten Zábranský vždycky posílá. Ze zadní ruky. Tak a hezky. Deset sekund. A pozor, Marek Menšík rozhodl kombinaci na spotky. A to skončilo druhé kolo. Přesně jak jsem říkal, jak jsem si myslel. Marek Zábranský pořád drží pěkné tempo, ale polevil. Polevil oproti prvnímu. Je to nejen vidět, že oba borci jsou vyčerpaní. Uvidíme, co předvede to třetí. Každopádně, jestli to bude...
vidíme, jak vychytal přední úder Mirek Menšík. A to je ten hák, o kterém jsem mluvil. To je ten hák z té zadní, kterému tak dělá problémy Menšíkovi od Zábranského. Pěkná, tady vidíme pěkný, říkám. Marek Zábranský, hezky pohled Lumianova. Vidíme, že Marek Zábranský dělal ty kombinace dlouhé. A pomalu se blížíme do třetího kola. Borce na střed. Tak, uvidíme. Myslím si, že pokud Zábranský udrží takové tempo jako v prvních dvou kolech, tak by to mělo být jeho. Ale Mirek Menšík začíná být aktivnější, víc se vrhá do těch přestřelek. Tak, už vidíme. Vidíme, že se snaží už ty kombinace vést trochu delší. Zábranský vždycky oťukává tou přední rukou, se poští těch kombinací. Prošla kombinace. O, pozor, pozor. Mirek Menšík ještě nezabalil ani náhodou. Můžete vidět na tom Zábranském, že asi ty Menšíkovi rány jdou cítit. Borec s Renorou. Rozjíždí kombinace. A Zábranský už není zdaleka tak aktivní, jak z prvních dvou kolech. Jak se mohl tušit. Ale pořád vyhazuje. Ale pozor, Mirek Menšík začíná trefovat. Přesně jak jsem říkal. Mirek Menšík si to tempo držel a začal ho postupně navyšovat. Víme, že je aktivnější než v první kole. To se asi rozkoukával. Už se vrhají do přestřelek. Vidíte, že Zábranský už ejcová, už se aj nechá tlačit. Už nemá takovou kontrolu, jak v tom prvním kole. Ale pořád mu tam ty kombinace prochází. Pořád to je skvělé kombinace s tím spotkem, ale pozor, Menšík tlačí. Tak, už se dostáváme do finále. Zábranský už nechá ruce dole. Ale pořád má krásnou tu pohyblivost a líbí se mi, jak uniká tím úderům. Pořád se nechá. Pozor, pozor, pozor. Tak, třetí kolo. Už jde vidět, že ty energie už na rozdávání není, ale každopádně Zábranský pořád posílá tu přední ruku a z ní ty kombinace a je zkušel. A je to tady. Skončil první zápas. Tak já si osobně myslím, že to je Marka Zábranský, on Mirek Menšík. Začal to tempo navyšovat, nebo Borec v červeném rohu, rohu modrém Marek Zábranský. Ale myslím si, že to úplně nestačilo na první dvě kola, ve kterých dominoval Marek Zábranský. Ale teď vidět, že už byl suverénnější v posledním kole, že ty jeho rány byly. Jak jsme mohli vidět, tak Mirek Menšík. Borec. Uvidíme vyhlášení vítěze prvního zápasu
jsem říkal, vítězí Marek Záporec. Karel Kutil.